Čauky, vítám vás u tohoto videa. A dneska teda tady budeme hrát Brawl Stars, dlouho jsem ho nehrál. A já už tady jsem trošku tak jako začal, pár dní zpátky možná už trošku, ale mám fakt jako, teprve jsem začínal, takže moc to teda dlouho nehraju, takže jsem, už předtím možná si pamatuju, tak jsem tak rok zpátky natáčel už bravko, ale zase začne moc znova, bo to už tam, to je staré už to. Takže, a jdem na to. No. Pojď. Jsou tady ten stý jenom začátky zatím. No. Tak, to je vončo. Vidíme hlasitost, tak a počkej, co teď jako to. Já chod dokola tady. A evidentně to máme hotové to. Tak co dál? Ještě něco. Jo, tady to. Hustě, tak to byla hustá bomba. OK. Jo, zase musím dát nějaké jméno, tak si dáme třeba Rabít, třeba. No, počkat. No, jdem na to teda. Jak? Jaká tady? Ojej. Jo, pojď rozbít tady ty truhly. Potřebuji, to je dobré, tak to myslím ta energie, nebo co v tom je. Nice. To ovládání je takové tady, no. Kuci. Co to je? Zdrej. Kruci písek to je. Ne. Rychle. Ještě trošku dáme. Tak. O to má jenom. Ne. Aha. Aha. Je co? Jo. Haha, dobře. Jsem první. GG. Ej. Tak, výborně. Exit už můžu dát, OK. Nejdřív do pytle, nějaké tady blbosti, dobré. OK. Jdeme na to. Let's go, no. Signature, no. Sakra. Jsem trošku. Ej, co teď, sakra. Trošku bychom měli. Dobré. Pojďte na energii, dobré. A co mi to baví ten pravil? Je to tak špatné nakonec. Vždycky mi to moc nebavilo, ale teďka docela jo. Tak.
Počkej, jak se odsaď? To jsou ty truhly, že? Ne, jak jsou ty... Ne, sakra. Mám rozbít ty, ať mám energii, nebo jako tu životy, nebo jak to funguje. Jo! Už 10 pohárků. Jo, super. Jaké ty jsem dostal, nevím, co to je, nějaké XPčka. A kolik máme? 10 pohárků, jo? Jo. No, co tady jako můžeme s tím? Bravlers? Yes. Tady mám kliknout, boom. Ok, jdem asi playovat, ne? Tyjo, už jsem po druhé vyhrál, to není možné, já mám nějaké štěstí moc teďka. No když ho dneska možná dnešní den nemám, ale když... No. Ok, uvidíme, jak to teda půjde. Tak, jdem. Co blbé, blbé, blbé. Energii. Nice, super. Sakra, tam už se to nedalo, do haje. Rank 4? To je jako asi místo, že to je. OK, nice. No, dobré. Let's go. Mám 160, mám nového bravlera, toto je. Nita, nebo jak se to čte, no nás Nita. U, dobře, a? Docela dobře, to je. El Primo, nice. Tak pojďme, El Primo. Tu něco dobrého? Nebo... Continue asi, ne? Jenom mám nové bavra, nechápu to tady. Počkej, teď tak. A, jo. Shop, okay. Počkej, jak se tady funguje. Ne, nic to tady máme, jdeme. Play. Play the game. Tak. Jedem. Jedna, dvě výhry, jedna pohra. To se ještě dá docela. Tak ty jsi mrtvý. Pojď sem. Musí to. Aha. Ajaj. Kruci, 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 kruci. Dobré. Sice jsem dala bombu, ne? Tak proč nebouchli? Tam je ten, aha, jaká mám jít, to takové. Celá blbé. Tu je to docela blbé. Ne?
Jo, nice. To se mi líbí. To je vončo. Se daří. Máme ještě asi poslední hru tohoto videa. A z prvního partu to bylo všechno. Dáme si ještě poslední hru. Tak pojďme na to. Jaja. Ne. Kdo je? Je to ta tráva, že? Vlastně léčí, nebo to nevím, co to dělá. Au. Také mám případnou zem, můžu to odpalit. Co? Co se stalo? No, rank 6, ok, ale nevadí. A jestli se vám teda tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a komentář můžete klidně. Díky moc za shlednutí tohoto videa, mějte se krásně a čau.